Takže ahoj, já vás vítám u mého prvního videa ze hry Minecraft. A chtěl bych točit nějakou sérii z této hry. Doufám, že se vám budou moje videa líbit, pokud bych měl malý ohlas na moje videa, tak bych asi přestal točit, ale doufám, že se vám ty videa budou líbit. No, tak, co bych ještě o sobě řekl? Je mi 17 let, bydlím v Brně. No. A to je asi tak všechno pro začátek. Tak, budu hrát mod Survival. Hardcore se mi nechce hrát, Creative to by vás nebavilo. Budu hrát normální klasický survival a pojmenujeme si svět třeba LP série. Když se podíváme do většího nastavení, tak si tady můžeme nastavit nějaký seed, tak si nastavíme třeba YouTube. Generování villagerů, dungeonů a tak dále necháme zapnutý. World type, default. No, large biome, super. No, necháme default. Bonus čestky, ty se hodí ze začátku, tak si zapneme. A cheatování, jako je XP a game mode, to ne. To nepotřebujeme, tak to vypneme. No. A můžeme začít hrát. Tak si vytvoříme server. Bude to asi chvíli trvat. První načítání vždycky trvá další dobu. Jedu. Rychle. Načítej se, Ty jo, trvá to nějak dlouho. A. Ah. Jo. Jo, jinak hraju na verzi 1.4.6. Takže nemám nejnovější verzi Minecraftu. Nejnovější verze 1.4.7. Jak můžete vědět, pokud sledujete Minecraft. No. Jak si můžete všimnout, tady minimapky v rohu. Tu používám, jakmile jsem objevil tento mod, tak jsem to začal používat, jelikož bez toho už se ztratím. A vidíme. Jo, jinak vypadám jak nějaký zálesák, ten skin jsem si vytvořil. Jo, torčky, ty se budou hodit. A máme tady poušť a sněžný biom. Co máme v čestce? Stounovou. Krumpáče dvě stounový. Paráda. Dřevo, to se samozřejmě hodí. Tak. A čestku si taky vezmeme. No. Rozmýšlím, kam jít. Asi si najdeme nějaké hezké místo. To se mi tady nelíbí. Mám rád normální místo. Bažiny nebo klasický planiny. Na poušti se mi barák stavět nechce. Oh. Omlouvám se za zbytečné lagy. Jak se generuje mapa, tak se mi to hodně laguje. No. Nevím. Asi můj počítač na to není moc uspůsobený. Jo, tam vidím nějakou zelenou trávu. Tak se tam budem podívat.
Ne, to bude džungle. Kusy bych si mohl vzít. Vážně se omlouvám za lagy. To... Na to si budete muset asi zvyknout. Protože já nemám moc dobrý počítač. Jo, ono to není. No, co to je? Mám tady břízy a normální dřevo, paráda. Hop. Jej, to jsou lagy. Se mi nelíbí. Tak si natěžíme asi. Počkat, podíváme se. Krávy, paráda, budeme mít kůže. A maso, to je potřeba. Na přežití. A tady takový malinký jezírko. To se mi docela líbí, slepička. No, uděláme si asi crafting table. A mečík. A počkáme, až si natěžíme nějaký kámen. Zatím nebudu plýtvat dřevem. Sugarcane se samozřejmě hodí. Ten si vezmu, přesunu. A... Asi si začnu těžit základní materiál. To místo je docela fajn. To se mi docela líbí. Takový dvě jezírka, to bychom mohli propojit časem. Že jo, slípko? Že jo? Chceš semínka? Nemáš? Tak. No, abych si mohl dělat farmu, takže semínka taky moc potřebuju získat. Dvě aspoň. Jo, tak. Stačit pro začátek. A... Vidíme si věci, co nepotřebujeme zatím. Sugarcane bych mohl vysadit. To se hodí vždycky. Jinak nepodíval jsem se, kdy jsem začal nahrávat, ale chtěl bych díly dělat tak až půlhodinový, 25 minutový až půlhodinový, aby to nebylo moc nudný, a když budete chtít, tak můžu klidně točit další let's play, ale myslím, že ta půl hodina je takový ideál. A já tady kecám a skoro nic nedělám, tak bych mohl natěžit nějaký dřevo, máme ho málo. Ještě nevím, z čeho budu stavět baráček, mám asi nejoblíbenější kombinaci sandstone a světlý dřevo. Břízy tady máme, tak to bude, to nebude problém. Pokud máme hnedka za rohem, tak to bude taky v pohodě. A měl bych si asi natěžit, no, to si uklidíme. Natěžím si asi nějaký kameny. Stone. Budu potřebovat pec, takže budu potřebovat cobblestone. Je, paráda, jablíčko. Ovce by to chtělo, na ty jsem úplně zapomněl. Ovce, ovce, nikde tady nejsou. To bude problém. Jinak ta minimapka má takovou funkci, že si můžete nastavit i bod. Na té mapě se vám bude ukazovat, kde jste si ho dali. Tak tady já si dám domov. Nějakou hezkou barvu. Jako zelenou, křiklavou. Pomůže mi to, abych se nestratil. Já jsem taková, no, lama. Že se ztratím fakt skoro všude. A tyto body mě hodně pomáhají. Takže si je budu různě dělat. Jo, toto je aj sněžný biom, tak tady asi ovce nebudou. To je špatný. Budu muset asi počkat na pavouky, nebo nevím.
Craft tady je dost. Aspoň, že tak. Psy. Ty nepotřebuju. Zatím, ale asi si ho ještě v průběhu ochočíme. Až budeme mít baráček. No. Chci ještě najít ovce a pak bych asi tenhle díl už ukončil. Možná ten první bude kratší, ale je paráda ovce. A já nemám mečík. No. Taky budu muset zabít rukou. Neboj, nebolí to se jenom trošku, tak paráda. Ještě dvě, pojď. Neutíkej. Nemá to cenu. Paráda dvě. A ještě tady třetí. A krávou hni. Tak. Pojď. No, umři. Umři. Je. Paráda. Zase lagy. No. Tak máme tři vlny. Můžeme si udělat postel. Hop. No a vidíte, už nevím kam jdu. Kdybych neměl minimapku, tak už jsem ztracený. Jo. Tady vidíte na mapce takovou šipečku a to vám ukazuje, kde ten bod, který jste si zvolili, tam ten, tak vám to tam ukazuje, kam máte jít, takže je to paráda. No a já si udělám asi postel. A už bych tento díl ukončil. Aby to nebylo, ty začátky nejsou tak zajímavý, takže to nebyl dlouhý díl. Jinak v průběhu asi zjistíte, že moje různé dovednosti nejsou na moc vysoký úrovni, takže budu hodně failovat. A to se omlouvám předem. Hlavně s redstonem to bude, pokud budu něco dělat, protože... Ale tak plánuju automatickou farmu na wheat a na různý ty sugarcane a dýně, takže s redstonem se budu muset v průběhu ještě naučit. No to nebude problém, tak si vycraftíme postel. Máme postel, paráda. Tak si tady. Hop. No, ještě máme čas. Bych si ještě podíval na důl, kde bych mohl vytvořit důl. A pojď, jabko. Saplingy si schovám. Kde si udělat důl? Asi tady, jednoduše, nějaký. Většinou dělám trojitý doly, ale asi tady udělám jenom dvojitý. I když ty trojitý jsou prostorný a líbí se mi víc. Takže asi jo, uděláme trojitý. A už se stmívá, což není dobrý. Já fajtit moc neumím, obzvlášť se základníma zbraněma. Chtělo by to cobblestone. Gravel nepotřebuju. A toho je tu hodně, no to je super. Je flint. Na šípy dobrý, ale zatím vůbec nemám potřebu ho získávat, ale pak se bude hodit snad. Tak konečně tady máme cobblestone. A můžeme si udělat lepší krumpáč a meč. Torčky. Torčky, torčky. Tady si musím osvítit, aby se mi tady nespawnovaly příšery a už tam vidíme creepera. Plingy se hodí. A důl bychom si mohli taky osvítit. Tak si uděláme. Máme jenom 4, tak si uděláme krumpáč.
Nemám rád dřevěné věci. Tak. Si osvítíme ještě důl. Oh, to jsou fakt šílený lagy. No, snad to do příště nějak vyřeším, že budou menší. Nevím, co s tím je. Tak, ještě pár cobblestoneů. Tak, šup. No, to by mohlo stačit pro začátek, jenom tak na základní výbavu. A dřevo tady mám. Tak, šup. Styky si uděláme a mečík. Ráda. Mám rád pořádek, i když teďka bordel truhla samozřejmě bude, ale v inventáři nemám rád bordel, takže si budu asi často uklízet. To omluvte. No, a já bych to asi pro tento díl ukončil. Příště budeme pokračovat v těžbě a postavíme si asi základní půdorys z baráčku. Nebo ještě něco vymyslím, než tak jinýho. A asi budu hrát ještě za kamerou, abych měl pár nějakých základních surovin. No, doufám, že se vám video líbilo. Když tak zanechte like, komentář. Když tak můžete mi ještě navrhnout, co bych mohl tak dělat. Já jako to vymyšlený docela mám, ale budu točit pro vás, takže můžete mi říkat, co mám dělat. Tak to bude asi všechno a odebírejte, pokud chcete, lajkujte, komentujte. Slušný komenty bych vás poprosil, nepotřebuju žádný nadávky, vypadní a tak. Jako. To vážně nepotřebuju, točím to pro vás, takže pokud nějakou kritiku přijmu, ale slušně. Tak díky a nazdar, čau.